nemůžu, já jsem řidič, prosím. Dámská volivka. Dobrý to dámy, prosím, račte. Ale doktore, průlom jako Brno. Až za chvílečku, já teď musím. No ne, vem ho. Pardon. Usilá poklona. Tak, jaká je skutková podstata věci? Pane doktore, s dovolením, jedno prase. Josef Pejša, já mám na starosti příjem jatečných kusů. Roberte, to bude fuška. Já to věděl. Pane doktore, prosím vás, že jsem tak smělý, kolik bych za to mohl dostat? No, když to nezvoláte, budete osvobozený. Jo, dáme to pozor. Tak, z nádraží vyjel vlak zaplombovaný, ale... Z nádraží do jatek jel dobrých 500 metrů, byla tma, sledujete mě, ano, a v té tmě mohl kdokoliv k pomalu posunovanému vagonu přistoupit, plombu odjistit a prase zcizit. Hotovka. Rovněž tak mohlo dojít k náhodnému porušení plomby nárazem při posunu a prase mohlo opustit vagon sua sponte, tedy bez spolupráce cizí osoby. Prase. Ano, prase, pane. To prase, vážený pane, teď je to nesmírně důležité, může ještě dnes bloudit stromovkou. Obžalovaný Josef Pejša, narozený 8. listopadu 1926 v Praze, zaměstnanec pražských jatek, bytem v Praze 3, lomená 21, se zprošťuje podle ustanovení paragrafu 226 písmeno A trestního řádu v plném rozsahu obžaloby. No, dobrý a na zdraví. Na zdravíčko. Píše. Ten zaběhnutý kus, jo? Jo. Víte, jedno nepochopím. Proč vy s vaší hlavou děláte šoféra? Chtěl jsem kdysi zakončit studia, ale pak jsem poznal klasiky, kteří trpívali nemocí. Málo peněz, toť bolestí již není rovno. A shledal jsem jako Gargantův otec, že ačkoliv velmi dobře studuji a věnuji tomu všechen svůj čas, přece z toho nemám prospěchu a co horšího, stávám se potřeštěným, neohrabaným, pomateným a přihlouplým. Sakra, doktorku, vy jste pašák. Naše rozdělení na hudbu vokální a na hudbu instrumentální a proto záleželo na kapelníkovi libovůli, jak nástrojově part obsadí. Prosím, porotu. Ale stejně, správně. Jako šofér si moc nevyděláte. Doba je zlá, ženo, doba je zlá. Já tedy radím s bloudilým, dědo, nalejte mi. Já znám. 63 způsobů, jak se snadno dostat penězům. A ten nejjednodušší a nejpoctivější je krádež, kradmo, provedená. Co to je? No to byl váš ctěný případ, že? No, Pepo, vám ale doma ublížila právě tak, jako my. Já v 45. pomáhal znárodňovat. Bele, tady já stál u kolípky slavnej libereckej parku. Víte, co dělám teď? Já dělám parta fíru paričů. Ale poněl si takový dobrý vůl a necháš na sobě štípat. Já už jde nebudu, mám. Honem, už jde ten pán před revoluci. Pojďte se na něj taky mrknout. To uvidíte, Gaunera, tuhle odsoudil Trockýho. Soutěží pan Alfons Drtilek, dobrý večer. Pečat si opět vezmete. Prvá část otázky. Co se stalo s Leninovými představami o hospodářském rozvoji porevolučného Ruska? Co se stalo s Leninovými představami? Já rozumím. Jeho představy byly vtěleny do hospodářského plánu Goerlo, připraveného komisí pro elektrifikaci Ruska, který byl schválen na 8. sjezdu Sovětu roku 1920 a trojnásobně překročen roku 1935. Porota je spokojná? Ano, naprosto správně, pane Drtilku. Výborně. A druhá část otázky. Kdo to bol Kautský? Kdo to byl Kautský? Kautský, renegát. Renegát, sociální demokrat, který formuloval známou teorii ultraimperialismu. Z této teorie odvodil pak další svoji teorii, tedy zcestnou teorii, o přerůstání kapitalismu v socialismus. Všechny tyto jeho teorie rozvrtil, jak je všeobecně známo, Lenin ve známém díle Proletářská revoluce a renegát Kautský. Co je to za chlapa? Jestli můžu sloužit, tak desateronásobný milionář. Všechno ve zlatě a tvrdý valutě. Jo, schovávat se za renegáty, aby nebylo vidět, co po válce nakrad. Maminko, přines album. Pojďte, doktore. Že to nerozfufroval. Je, ten je opatrnej. Kdo ví, co s tím chce? Teď on nic neutrácí. Jak to víte?
No, slyšel jsem to. Maminko, ukaž. Slyšel jsem to. Tadyhle se koukněte. Tadyhle začínal v Polonici s nějakým Hrejsou. Jo, taky pěkný syča. Poctivý a spravedlivý zachraňovali majetek pro republiku a on to pak všechno schrábnul pro sebe. A co to zlato potom SSákovi? Jaký zlato, Hergo, dědo? To jsme přece manifestačně odevzdali na zlatý poklad republiky, ne? Sakra, doktore, vy znáte přeci všechny ty pígle. Vy byste ho mohl o ty miliony zkasírovat. Vy jediné. Jedo, pamatujte se. Pozíšte, a proč ho neskasírujete vy, když o něm všechno víte? Jo, to už odneslo lidi. Prokuratury nakonec našli vinu na těch, co po něm šli. Jo, kde ten chlap bydlí? No, kde se asi takovýhle schovávají? No, ve vládě bej nemůže. Že by v odborech? Z vašeho futurologického ústavu ekonomický slovník, aby se vám do příštího kola lépe studoval. Prosím. Děkuji. Děkuji. Hutětě, hutětě volaj. Poslyšte, doktorku, vy jste říkal, že znáte moc způsobů, jak získat peníze. Tadyhle se vám nabízí hnedle několik milionů najednou. No, jo. A kolik z toho chcete vy? Ale já ani halíř. Mně bude úplně stačit, když ten zloděj na to dojede. Děbu, doktore. Josef Poles. Nemůžu. Tebe mi poslala sama prozřetelnost. Nemůžu já. Na chvilku. No tak, tak jenom na chvilku, no. Kdy tě pustili? Před měsícem. Doktore, každý slovo, který si mi poradil, znamenalo o týden kriminálu míň. Hele, potřeboval bych s tebou obchodně pohovořit. Klidně, ale napřed musím pro kamaráda. Hodil bys mě tam? Sluboval manželství třem ženským najednou a prasklo to. Tři járy. Největší sňatkový podvodník na 50. rovnoběžce. Hele, procesí. Ježiši. Já tam couvnu. Dobrý den, dobrý den. Mohl bych vás něco poprosit? Chtěl bych si také nakouknout pehýrkou. Jo? Prosím. Pane, to jsem si myslel. Nemáte tady nějaký zadní vchod? Že bych tady ještě jednu noc přespal, to by nešlo? To nejde, bohužel. Vždyť jsem byl vzornej vězeň. Ale, pane Holíš, zákon je zákon. No právě. Ivane! Ivane! Pro Krista pána, no řekněte, proč už u nás nejsou kláštery? Uklidněte se, klášterním tajemstvím můžu posloužit. No jinak se opravdu, tak jak to říkám, do smrti nechci vidět ženskou. Fakt, vy jste mě, dejme tomu, dneska pomohli, zachránili jste mě. No ale, můžu já vidět, co bude zítra, do čeho se namontuju? A do napáku mám jít znovu? Hovno, nikdy. Rozumím, a já, pánové, já nejsem bigamista. To ne. Já bych potkal velkou, čistou lásku, macandu pěknou, žiju jenom pro ní, jen pro ní, pro nikoho jiného. Víte, co to je bílý domy, zelený pálnik, cipřišový háje kolem kasina? A co to vás něco společného? No ne, takhle dostat se do Las Vegas. Víte, co to je? Oh. Je samý milionář. Oh. Bílý kalhoty, že ano? Bílý kalhotky. Taky, Dolce Farniente, miliony, je. Yeah. Víte vy vůbec, co o mě napsala pařížská sirete? Kasař Gentleman. Jo? Ve škole jsme ti říkali březí vlk, pamatuješ, víš? Ale Gentleman. Ale Gentleman. Já pořád vidím, že pravdu měl Zápotocký, když říkal, postaru se žít nedá. Pane, podívejte se, proč otvírat nedobytný pokladny, když já můžu takové milionáře donutit, aby mě svoje úspory svěřil dobrovolně? Ne, dobrovolně, ty blbneš, ne? Nebo ne, ti... pozor, přehlíd se velím já, takovej milionář tady je. A o tom potřebuju s váma mluvit. No, já navrhuju, aby jsme šli ke mně. Generál potřebuje štáb, chirurg, asistenty a já obojí. Ano,
Já jsem taky připraven sloužit, generalisima. Fajn. Moje zásada je, duch musí zvítězit nad hmotou. Čemu? Blbej. Tedy, například. Nebuď blbej, byl jsi s vodou, no. V tomto případě, Joštův duch odborníka musí zvítězit v případě nenápadné návštěvy, pozor teď, milionářského apartamentu. Zajisté. No, tak a náš milionář je přece taky člověk. Člověk. Určitě bude mít slečnu, ta slečna musí něco vědět. Mě? A od toho je, kdo? No, kdo? No? No, sňatkový pod... No, tak já, no, ne, se mluvíme, no. Specialist. Samový porodníček. Specialist. Podnájemník! Vážené soudružky, vítám vás jménem našeho pionýrského tábora. Ura, ura, ura! Člověče, zas ten strašný sen. Povídej. Vzali mě skautský klobouk a jmenovali mě čestným pionýrem. On to má těžký, Rendl. Včera ho jmenovali předsedou vládního výboru pro potlačování kultu minulých prezidentů, viď? Hele, cítím s váma, Milan, taky pozoruhodný sny. Pak 48. roku mám sami jenom dogmatický sny. Chodím v majovým průvodu a já sám. Všechno mě vzali. Už i ty sny stojí za hovno. No jak se trpělivost. Jakmile padne socialistické zřízení, tu ráno se vám uleví. Kdybych mohl ty svoje sny aspoň obrodit. Když viděli, že ty svoje sny beru vážně, tak mi na to dali papír na schizofrenii. Pánové, já nejsem vůbec zasvědčený zodpovědnej. Fantastický! Přesně se potřebujem. Konzervativec? Jak se jmenuješ? Pepík Rendl. Rendl? Psychologický nátlak. Moment, no jo. Ale, Holiš není v pracovním poměru, Rendl, Pepík, už je v důchodu, ale co my dva? Ty jsi přece taky zaměstnaný, ne? Já si byl neplacenou dovolenou. To je můj kufr. Člověče, neblázněte! Je to můj kufr. To není můj kufr. Tady je můj kufr. To je můj kufr, pane, ukažte se, co máte! Ruce pryč! Pane řidič. Co ta značka? Zákaz zastavení, že? No jo, no. Čím pačka, když zrovna nesedíte za volantem? Řidič z povolání. Tak to je 20 korun. Dobrý den. Vyspinkal do Růžova.
No moc ne, moc ne. Kolego, stejně bych chtěl být na vašem místě. Prosím vás, pane Brandstetter, co vy můžete vědět? Já jsem chudá. Ah, pane, pane, máte před sebou netušené perspektivy. Ne, ne, mýlíte se, kolego. V našem ústavu pracují kádry daleko... Dobrý trok. Daleko politicky a morálně fundovanější. A je to správné. Pamatujte si, kádry. Kádry rozhodují vše. Pánové, přišel den, který nám přiblížil ony teoretické miliony prakticky na dosah ruky. Stačí, prosím, jenom pokynout. Nespí. Otevřou se dveře a na prahu stojí náš milionář s platinovým podnosem. A bude klečet. Brečet? Klečet. A brečet a také spínat ručičky. Soudruzí bratři, rodáci, tady si sami vemte mý miliony, že jo? Nehádat se, konec zahálky, nástup do práce. Pozor. Úkol číslo jedna. Odeslat telegramy přesně v intervalu jedné hodiny. Kdo? On. Já. No co koukáš, nerozumíš tomu nebo co? Jo, rozumím. Pečlivě prozkoumat výzkumný ústav a zjistit Drtilkovo postavení v něm. Podniku tedy. Teď ty. Co? Ako, nechty, nechty. No tak. Navázat citové spojení s některou osamělou úřednicí, toužící po odcizení. On. Ne, ty. No? Podle předpokládaných ukazatelů složení půdy, spodní vody a tak dále, je možné vypočítat, s jakou technikou a v jakém termínu je možno zdolat tento úsek. Zvlášť problematicky se jeví úsek číslo 7, kde bude třeba provést hloubkové vrty. Prosím vás, nezapomeňte se zmínit o 16. Vrátím se, až bude řeč o výpočtech životní úrovně. Jistě se odrůj řediteli. Úsek 16 nás zajímá až ve druhé etapě. Brandstetter. Brandstetter. Vy mě musíte dát obzvlášť velký pozor na ty intelektuály. Zabývají se nesmyslně vzdálenou budoucností. Brandstetter, vy se budete zabývat tím, co bude dnes, a ne za 100 let. Jasno. Už jsem si dovolil se zabývat, soudruhu řediteli. Smělé perspektivy našeho budoucího života. Smělé perspektivy při budování naší nové společnosti, to je prosím pro nás prvořadým. Proto jsme vybudovali tento v historii lidstva zcela ojedinělý ústav a neváhali vynaložit veškeré úsilí k vědeckému žánu vyskoumání předpokladů, ukazatelů i symptomů blízkých i vzdálených žáno perspektiv. Jde například o stoupající životní úroveň obyvatelstva naší země s konečným výhledem pro rok 1980. Vložíme do našeho elektronkového počítače tyto štítky, prosím, demonstrujte. V roce 1980 budeme mít 1980 kg oceli na hlavu, kdežto o 10 let později budeme mít... Prosím? Nic. Já už byla zavřena. Vyračte být. Cleo de Maror, jasnovidka. Pán Drtírek, tady. Telegram, prosím. Sekundu. Jaká Brigitte? Neznám. Omyl. Jak to omyl? Drtílek, výzkumný ústav?
futurologický. To jste vy, ne? No jo. No tak, já se zbytečně honit nedám. Dovolíte, madam? Tak. Kam, prosím? Děkuji. Teda, doktore, já nevím, ale co když ten chlap vůbec žádný prachy nemá? Ale, milí příteli, zdání z pravidla klame. V prvním kódu my strategie musíme narušit normální běh jeho života s nervózní do zdánlivými, avšak rafinovanými nesmysly tak, aby se nakonec projevil jinak, než v daný masce. No člověče, tyhle andělský oči to nemůžeš. Tvoje oči musí být očima šílence. A pan Drtílek, okamžíček. Co právě? Telegrámek. Zasedání pokračuje. Milion polipků. Brigitte. Ty co máš, jo? Spíš prostý, jo. Dejte milionek, dejte milion. Milionek milionku jednodětskou košilku. Dejte milion. Nebo aspoň zlatou monstranci jako suvenýr. Zachovej klid. Zachovej klid. Zachovej klid. Nedej se vyprovokovat. Buď bdělý a ostražitý. Nepřítel číhá. Varuj se, žen. Ježišma. No jo, varuj se, žen. To... Zachovej klid. Zachovej klid. Tak tohle to už studuju navíc. To je podíl práce na poličtení opice. Opice, podívej a tady původ rodiny. Soukromého vlastnictví a státu, to může být zajímavé. To je ohromně, skutečně ohromně zajímavý. Nemohla by. No a když se dostanete do toho 10. kola, tak... To dostanete v té obálce 5000, víte? No, kdo, jestli se tam vůbec dostane. Aha, to jo. No, kdybych něco přidala, tak to už by mohl být obejvák, že jo? Ano, zajisté. To by mohl už. Že? A o tom původu rodiny, kdybyte... Řeta. Mohl byste mi to někdy tak politicky vyložit? Já se známe čtvrt roku, že? To to utíká, co? No. A víte, že když jsem k vám přišel prvně, takže jsem hnedka zatoužil potom vás poznat. Děkejte. Ježiš, to je krásný, podívejte se. Co pak? Co tomu říkáte? Jo, to... Já jsem pro takovýhle letiště. No, člověk má prostor a nemusí se bát, že z toho spadne, víte? Já? Čo? Já nemám zkušenosti, to víte. No, ale je to krásný. Jo, je to moc krásný. To moc... Ale bude to krásný. O nějakou stovku dražší. No to nevadí, tam... když je to takový hezký. A ten prostor, že mám nějaký ty úspory, co říkáte? No, já... Mám snad se do toho posledního kola dostanu, ne? Je letadlo. Prosím. Je totiž autobus, pojď, ať nám to nevěde. Ale já bych ještě chtěla sedlat. To i ten pitomej Brainstetter je mě podezřelejší. No které? Víš, proč leze do té televize? Aby vydělal ubohých 5 táců. Pánové, kriminální psychologie je vám španělskou vesnicí. Koupí si chatu, auto, domovnice ho dá prověřit. Takový člověk musí okázale vegetovat. Tedy... Pokračuje se v psychologickém nahodávání subjektu. A poslední telegram. Tyš. Ledy se hnuli. Přehlídce. Velím. Já. No co, přece ho v tom nenecháme samotnýho. Nic vezlím, doktore, ale mně se zdá, že ti na to jdeš moc rafinovaně. Na takovýho se musí rovnou. Co kdyby ho takhle kapánek nakop? Pardon? Nic takového. Naše cesta musí být cestou čisté demokracie. Psychický teror, nikoli fyzický, bezdůvodný strach, v noci se začne odkopávat a volat
Maminko, maminko. Bylo by prosím možné, aby našemu podniku byl pro budoucnost zjištěn vývoj módy, my bychom podle toho připravili příští módní přehlídku. Oho, samozřejmě, můžeme vám uvést s absolutní jistotou některé údaje. Dáme našemu stroji údaje biologů a genetiků, vyplývající z mnohaleté systematické práce. Tak například, populárně řečeno, biologové uvádějí, že v době vývoje lidstva se neustále zmenšuje obličej, že ubývá vlasů a zubů, zatímco objem mozku se nápadně zvětšuje. Samozřejmě podobné údaje můžeme uvést, i pokud se týče jiných částí lidského těla. Dovolíte. Prosím. Demonstrujte, prosím. Pane docente, pracovníci oděvního podniku potřebují vědět, jak bude vypadat móda v roce 1970, aby mohli naplánovat dnes. Podívejte se, pane Brandstetter, my se tady zabýváme výpočtem důležitého vládního úkolu a vy si na nás jdete s texaskama ven, ven! Řediteli, pan docent mě vyhodil. A kde je vaše vlastní iniciativa? Mlčte! Loď se potápí. Jeden bleskový jako opikle, pane Dotílek. Co to za blbost? Jo. Ledy se hnuli, přehlíd se velím já. Co koukáš? Mám strejdu o vojáku, no. Neslyšíš nic? To je jeho rodina? He, ne, aby si na něco šáhal. Co? Zachovej klid. Nedej se vyprovokovat. Zachovej klid. Buď bdělý a ostražitý. Nepřítel číhá. Varuj se, žen. Ježišma. No jo, varuj se, žen. To... No, to mě mluví za srdce. Nedej se vyprovokovat. Hergot, na co to ten chlap má? Jo. Že jo? A co když je to cvok? Víš, co takovej šílenec může udělat? Mane, týhle přehlídce, ať si velí, kdo chce, ale beze mě. Milionek, milionku a je na dětskou košilku a na botičky! Přestupujte urychleně na motorový osobní vlak směr Nové Město na druhé koleji. Opakuji, přestupujte urychleně na motorový osobní vlak směr Nové Město na druhé koleji. Děvu. Ahoj. Tak, doktore,
Zachovej klid. Buď bdělý a ostražitý. Kdo? Ty. Varuj se žen, viď? Dejkni na mě. Ne, tohle všechno má nahraný na magneťáku ten tvůj milionář. Ztrácíme tady zbytečně čas. No moment. Tyhle hesla, že má nahraný na magneťáku. No, nejen tyhle, ty nepřítel číhá, nedej se ničím vyprovokovat a tak dále a tak dále. Hele, já se nedám zamordovat nějakým cvokem. Já jedu do Prahy. Nevěděl jsem, že můj štáb se skládá z lidí tak psychicky labilních. Pánové, jsou zde jasné příznaky, že klienta, co si tíží, dalo by se říct, znervózňuje a ničí, a proto, aby vydržel, si zpevňuje vůli těmi hesly. Tedy budeme pokládat psychologickou přípravu za skončenou a přejdeme do ofenzivy. Pozor! Začátek druhé fáze. Vstoupit s klientem do osobního styku, setkat se s ním jakoby náhodou a pokojnou demokratickou cestou mu odejmout všechno, co se najde v jeho kapsách. Otočit, otočit, otočit. A řeknu, dejte mi připálit. No jo, pojď. Dejte mi připálit. Promiňte, já nekouřím. A kolik máte hodin? Bude 8. No, to je zajímavý, víte. Ruce vzhůru! Ivane, jen demokraticky, dělej! Co to děláte? Miluju vás. Jste jako chlapec. Jako chlapec. Snad, aby jsme radši šli, ne? Moment, okamžik. Ne to bude, já vás... Ne, děkuju vám, děkuju. Já trefím domů sama. Děkuju vám. Nepatrnej úředníček, jo? 20 hadrů. Ježišmarja. Pětáců na každýho to by šlo. Tak co, pánové, už mi věříte? Pracky pryč. To bylo... Tyto peníze budou poctivě vráceny našemu drahému milionáři. Chápete? Jan Drtílek, úředník výzkumného ústavu futurologického. Prosím, co si radšte přát? Bezpečnost. Prosím. No co prosím, odrazit, odrazit!
rodina? Švabinský. Příbuzný. Švabinskýho. Posaďte se. Já vás asi potěším. Prosím? Já vás asi potěším. Včera byl krásný večer, že ano? Jo, v poslední době je vůbec pěkně. Jo? Myslíte? No. A najednou někdo přijde a ptá se, kolik je hodin, a jste přepaden a oloupen. Ale dík bdělosti a ostrožitosti našich orgánů jsou oba bachatelé dopadeni a usvědčeni. Já vám blahopřeju. A je to rovný 20 tisíc, pane. Tak a račte mi napsat potvrzenku, že jste v pořádku obdržel. Ne, pane kapitán, nebo pane major, já nevím. Vy jste se určitě zmínil. Určitě. Byl jste přece včera večer s dámou. Že ano? Jo, byl. Ale nikdo mě neoloupil. Ale člověče, zanechte žartu. Oba pachatelé se přiznali, popsali vás, tak mi napište potvrzení, že jste těch 20 tisíc přijal a je to. Pane majore, kde já bych vzal 20 tisíc? Jak to? Můžete mě klidně s těmi pány konfrontovat. No, rezíme vás tedy. Nikdo nepřepadl a neokradl? Ne, nikdo. No tak to... Tak je u vás tedy všechno v pořádku? Absolutně v pořádku. Žaludek, játra, ledviny, ne? No, já vám prohlašuju, že jsem zdravý jako řípa. Ano, ano, těžké sní vás netrápí. Ne, ne. Já mám tvrdý spaní. Ano, to rád slyším. Zapomněl jste. Aha, pravda, ano. Děkuji pěkně, ano. Rukuji vám, spánovám, čest práci, moment. Pozvíte, vy jste úžasný člověk, vy ovládáte vědecký světový názor a přitom jste ještě na svobodě. Vám dlouho nevydrží. Prosím pozor, žádáme cestující do Prahy, linkou OK 324, aby se dostavili k odletu. Opakuji, žádáme cestující do Prahy, linkou OK 324, dostavte se prosím k odletu. Zainteresovaných velkopodnikatelů. Dále je to tezaurace oběživa, tedy peněz. Pardon, hovorili jste o tezaurácii. Můžete láskou vysvětlit poslucháčům, co to ta tezaurácia je? To už je druhá část otázky. Samozřejmě, prosím. Jak bych to počkejte? No, představte si člověka, který 20 let schovává v kufru takových, no řekněme, 10 milionů v tvrdý valutě. Tak to jsou devizy bez užitku, že ano? Mrtvé peníze, čili tezaurované. I v období socialistického vlastnictví výrobních prostředků se může tezaurace dělit jako jakási, bych řekl, recidiva myšlení z období kapitalistické společnosti, například ZANEPu. Ostatně to stojí ve všech učebnicích, že ano? No ale u nás. Věřil byste, že například řekněme, já mám kufr plný peněz. No, předat páni, ten chlap je třída. No, porota je spokojená, dověděla se víc, než chtěla, no a pokud běží o ten kufr peněz, to má dneska kde kdo, proto jdou kufry tak na odbyt. Ale myslím, že můžeme pokračovat. Což je dnešní otázka vyžaduje? Ten, koho ví podezřele moc, s tím to nemůže být v pořádku. Něco přikrývá, to je snad jasný. Já jsem rád, že jste na to přišli sami, na tohle zvlášť rafinovaného padoucha. Bude platit metoda 003, to jest urychlené prokádrování minulosti. Jo, a co bude s těma 20 hadrama? Nezbytné investice, přátelé, boj pokračuje. Podívejte. Ani nepozor. Je nutné hledat zaměstnání, abychom ušli bdělým a ostražitý. Počkej, to dolů ale nejdu. V jakém družstvu ty jsi byl v Praze? Panové, s holčičkama jemně. Bože, to je chlapeče. Dobrý den, pošta prosím. Je, dobrý den. Dobrý den. Ano. Ještě. Děkuji, nasjano. Děkuji, madam. No, tak vidíte, stáváme se platnou složkou takřka celostátního významu. Impoklem, no to je opravdu pro nás. Panové, jsme uznávaní. Pozvánka na schůzi družstev. Účast nutná.
vliv vedoucích pracovníků družstevství. Měl na dnešek strašný sen. Makal jsem na nějaký novostavbě. Ale nesmysl. Do seznamu berte jen zákazníky, kteří přicházejí v úvahu na třetí čtvrtletí, protože to už tady dávno nebudeme, pánové. Tady bude všechno. Jak to? Las Vegas, Palmy, přepichové hotely, vily milionářů. Tady bude, pánové, moc a sláva, kterou přinášejí jenom peníze. Randy jede se mnou. Co? No jedeš se mnou. Děkuji. Vlastně jedeme. Polonice. Tam končí slavná Drtílková éra. Takový původně chytrý člověk a zajímá se o renegáty. Není on cvok? To, že vystupuje v televizi, v tom je nějaká rošťárna. Pro peníze to nedělá. S dovolením. No jo, jo. No, děkuju. Dvě. Starou sedlých, pane? Jo, od 45. No jo. Slyšel jsem, že tamhle v Polonici byl po válce nějaký drtílek. Jo, a prej tam s ním byl nějaký malý. Ale to jsou řeči. Na drtílka já nedám dopustit, je pak. Mě jmenoval národním správcem. To víte, jaký já mohl být národní správec, dělal to za mě. A když jsem potom seděl, platil mi gáži, to jsem už nechal. Jezus. Dědo, tak ať jsme tlustý. Ať jsme baňatý. No. A hele, nějakýho hrejzu nebo hrejzu jste neznal? Pepík, Pepík, ten tam ještě byl. Jo, Drtílek, pod ním jsem sloužil. Přísnej, ale spravedlivý velitel, vlastenec. Denně nám říkal, kamarádi, ani gram zlata nesmí za hranice, myslete na budoucnost vlasti. On to zlato a drahý kamení schromažďoval na zlatý poklad. No jo. A kolik pak se tenkrát na ten zlatý poklad odvedli? Jen z našeho okresu 6 milionů. To víte, to bylo nebezpečný. Drtílek měl vždycky ozbrojený doprovod. Jezdil s ním nějaký poručík. Branštetr. Pepa před Drtílkem a Branštetrem klovouk dolů. To byli chlapi. To byli chlapi. Co teda jo? No 16. Můj 12. Hele, 12. 12, ne, tak je to rovný. 0-0. Dobrý den. Bonjour, madame. To je přijetesí? Pane, prosím vás, mohli byste mě opravit něco v bytě? U vás v bytě? Ano, u nás. To je družstevní byt? Ano. Státní výstava? Ne, družstevní byt. Družstevní. A co prosím pěkně, co by to mělo? Celý strop mám zničený. 12, 6, 12. A neměli byste vidět ty parkety? Zatejká mi z hořejšího balkónu. 8. Zatejká. Hodně zatejká. Zatejká. Jenomže problém je v tom, paní, že vybereme záznamy až na listopad. Rozumíte? Jak se říká lidově, málo nás, to se nedívejte, my tady máme takovou pauzičku. Pánové, prosím vás, smilujte se, teď já na ten byt čekala 8 let. 8. A nepřejte si vědět, co nás stál. Prosím vás, no tak... No tak milost paní, no tak nebrečte nám tady. Proč já tohle to nesnáším, no. Jezusmarja, je pane, pane, pejša, co vy tady? Ale služebně to víte zas ty boží prasátka, no, tak jsem si řekl navštívíš doktora. Zivák, víte, odkud jedu? To nevím. Z Polonice. Hrgot, vy jste se do toho přece jenom pustil? Bez oba, všecko bude, provize bude, jo. Mimochodem, kolik budete chtít? Nepadá půl. Pospíchám, až budete v Praze, tak mě navštívte. Jo, moment. Jo, zmiňoval jste se tenkrát v Praze o Branštetrovi nebo o Hrejsovi? No těch lumpů byl celý pitej. A co když ten Drtílek ten poklad v Praze skutečně odevzdal? Bez obav, to je zjištěný. Ale na Drtílka pozor.
Zatím to vždycky odnesli ti, co po něm šli. Nerad bych vás měl na svědomí, doktore. Bez obav, prosím. Přehlídce velím já. Náš prognózový stroj, a prosím, neváhejme ho hrdě a směle nazvat prognózstroj, dovede mimo jiné i vybrat pro manželství vhodnou partnerku nebo partner. Právě tuto důležitou sociologickou akci rozjíždíme v celostátním měřítku pod heslem manželství na vědeckém podkladě. Demonstruj, prosím. Stačí potom pouze tuto číselnou informaci. Číselnou informaci, tedy... dešifrovat, že ano, a máme... Leitstetter, ke mně! Nebo prosím, tenhle kousek, prosím, vražte se podívat, ano, něco exkluzivního na export, prosím! Soudrhu, vole, prosím, tenhle kamáte, já jsem materiálu, ale co pak vysáhnete, z toho prosím, koncentrován, prosím! Vynikající, dovolte, já předrostně nás za to nezodpovídám, to je, já jsem v tom naprostá persona, gratis. Ano, ale tohle není gratis, prosím, ražte se podívat, tohle, prosím, nebo mini červička, prosím, maxi kalhotky, prosím, pláštiček, 20 metrů materiálu, prosím, oštenál, prosím, ražte se podívat, ano, prosím, všechno stejné provedení, stop, stačí, prosím, my vás budeme žalovat. Tomuhle se říká sabotáž. No, co druží? My jsme se drželi vaší perspektivní prognózy a sklady se nám prohýbají. Ale se domluvíme. 10 000 prototypů. Račte 10 000 prototypů. Prominout, prosím. Tady. Ano. V roce 70 budou muži i ženy mít o něco menší hlavy, ale za to svalstvo sedacích orgánů bude zvětšeno. Prosím, to vyplynulo z dojaných vědeckých antropologů. Ale prosím vás, to je urážka pracujícího člověka. Tak. Podle vás budeme mít menší mozky, za to větší... Dovolte! Držte se zpátky, soudruhu! My to tak nenecháme, my to zveřejníme! Dovolte to! My se zavřít nenecháme! To snad ne! Tohle to snad ne! Vy se ještě potkáme, prosím! Vy si to někde sekneme! Prosím, ano! Je vám jasný, že tohle nemůžu vzít na sebe. No, patrně zklamala technika nebo ukazatele některých vědeckých pracovníků. Kdyby to zajišťoval Drtílek, tak by se to nestalo. To je politicky fundovaný soudruh. Tomu by taková hovadina určitě neušla. Přece nezavřeme ústav teď, když má před sebou takové perspektivy. Ano, právě jsem rozjel akci manželství na vědecké bázi. Já vám na to kašlu! My jsme vědecký ústav. My se zabýváme seriózníma záležitostma. Ano, soudružiteli. Branžetr, někdo to odskákat musí. No, kdyby odvolali mě, tak by dělnická třída ztratila důvěru v náš vědecký ústav. Kupte jetelová semínka. Soudruhu. No, uklidněte se. Předstíral jsem vzdělání. Zneužil jsem důvěry rolnictva. Soudruhu. Jen žádné extrém. Ni zisk, ni slávu. Pravda vítězí! Pane Branžetr, myslete na rodinu! Ani píť! Co si to dovolujete? Pojďte se mnou. Smím si ještě zavolat domů? Proč volat? Soudruhu, z čeho mě viníte? Já z té akce za šťastné manželství neměl ani korunu, prosím. Já vědu neznevážil. Znáte jistého Alfonze Drtílka? Ano, ideolog světové třídy, prosím. Soudíte, že Kartágo musí být zničeno?
Ano, ano, prosím, beze všeho, jak račte. Jak se to myslel? Pamatujete si ještě, jak jste s Drtilkem prováděli akci Zlatý poklad republiky? Ano, ovšem, my jsme tenkrát, prosím, zachránili republice 10 milionů ve zlatě a v devizách. Republice nebo sobě. Promiňte, prosím, promiňte, to se dotýkáte mě cti. Promiňte, Zlatý poklad byl panem Drtilkem odevzdán, řádně odevzdán ministerstvu financí, že? Jo? Byl jste přitom? Ne, já tenkrát měl jiné důležité poslání, ale pan Drtilek mi vyřizoval osobní pochvalu pana ministerstva, teda ne ministerstva, osobně pana... Ministra financí. Ano, já. Prosím. Vy jste mu to věřil? Já? Samozřejmě, Drtilkovi, proč myslíte, že bych ho jinak doporučil do našeho ústavu, ne? Drtilka, blázne. Já, ano, pozor, koza! Skočil jste na Špeklumpovi, doufám, že svoji výpověď podepíšete. Prosím. Děkuji. Musím domů, prosím. Musím domů, nebudu zničen. Řekněte mi, prosím vás, mohu být opravdu klidný. Naprostý klid může člověku 20. století poskytnout pouze životní pojistka. Nejdřív ke mně vniknete jako bezpečnost a dneska mě zase přesvědčujete, že mám v kufru 10 milionů ve zlatě a v tvrdý valutě. Tak prosím vás, co vlastně ode mě chcete? No, abyste se třeba do mě zamiloval a na znamení těchto nádherných vztahů mi daroval, řekněme, no, 5 milionů. A ven! No prosím, račte. Protože nemám rád, když za mnou lidi běhají, zůstanu. Moment, žádné škrcení, žádné skákání z okna, protože tím by byl zmařen plotně namáhavé práce. Pane Drtilku, toto dílo je na prodej a stojí 5 milionů. Částečně v devizách, částečně ve špercích a nabízím vám, jaké koupím. Víte co? Obraťte se na sběrné suroviny, tam kupuju popsaný papír. Pane Drtilku, vy nepocházíte z Opice. Myslíte pomalu jako všichni sudokopitníci, když nekoupíte moje nádherné dílo vy a půjdu jinom. Víte, jsem tyhle tady. Moment. Přehlídce velím já. Vážení páni porotci, jste obžalovaný Alfons Drtílek. Byl v 45. roce oslavován jako hrdina. Mezi jeho nejskvělejší hrdinské činy, před nimiž dávám klobouk dolů, patří zmizení celého zásobovacího vlaku, dále vybrakování jedné textilní továrny a za přímo básnické dílo považují jeho akci Zlatý poklad republiky. Vážení poroci, to je ona monumentální kapitola budovatelské činnosti Alfonse Drtilka. Nezní to špatně. A zač vlastně chcete tolik peněz? Za to, že jsem prakticky z ničeho vytvořil pravou podobu milionáře Drtilka. A přitom utrpěl morální ztrátu. Copak ztracená víra v lidstvo nemá cenu bídných 5 milionů? Tak moment, prosím. A kdo odškodí mě? Co moje utrpení? Pane Drá, já žiju v celibátu jako farář. No ukažte nějaký ženský, že máte v kufru 10 milionů ve zlatě a v tu ránu si pro vás přijdou se španglema. Teď mě ten zlatý kufr přímo vládne. Víte, kolik let si nemůžu dát pořádně ani do trumpety? Upřímnou soustrast. Ale rád vezmu polovinu toho utrpení na sebe. A propos, nezapomeňte, že máte před sebou poslední kolo 10x odpověz. Doufám, že si vyberete za odměnu návštěvu Londýna. Kam tě míříte? Ke hrobu Karla Marxe. Já takhle. Tak jdeme. Ano. Je to daleko? No, tak. Můžeme vozem. Musím se zastavit v ústavu. Jak je libo. Prosím, ne, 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 pane Drtílek, prosím, až po vás. Ne, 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 vy prosím, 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 pros
Já s konfekcí nemám nic společného. Já prohlašu, že nejsem zaměstnancem tohoto ústavu. Ale klidit se všechno vysvětlí. No co klid nechce mě, člověče? Klid, jak do mě nahradí ušlý zíh. Svačinka, pánové. Jde pár milost, paní. To, když chceme být dotmy hotový, tak se musíme ho mrsknout, no. Těmu Honzo! Člověče, já vás háním po všech čertech! Kde je doktor? Na inkasu! Prej chodíte po mlouchách, jo? Hele. Vy si jestli jezdíte po rekreaci, zatímco my tady poctivě makáme. Víš, kolik už po nás bydlí rodin 15? Hele, skoč na ty parkety, nebo tady vážně budeme až to pít my. Těmu? Vážení, teraz mal začat další soutěžný odbor Teoria cesty k socialismu. 10. kolo. Súťažiaci pán Alfons Drtílek sa nám ospravedlňuje, pretože prešiel na iné dôležité pracovisko a nemohol sa do týchto chvíľ vzdialiť. Fini. Hasla svíce, pánové. Ďakujeme za zábavu, doktore. Drobná kožušinová zver. Dnes sme vám, soudrutavci, pripravili poletovskú atmosféru. Zvířátko, ktoré za malou chvíľku uvidíte, by ste sa mohli... Pánové, když dovolíte, ja tady zůstávám privátne. Pa. Pa. Já bych si přál dvakrát činzáno, jednou pro vás, jednou pro sebe. To abyste nebyla tak smutná, prosím? Ne, dvakrát vědět si. Jestli máte chuť na něco zakousnout, tak třeba u hráček, co? Děkuji. No hlava. Jaká hlava? No Ivan je hlava. Proč? Kdyby se nám ten lump ztratil v Číně, to by bylo horší. Ta holka je jedinej spojovací článek mezi náma a tím sičákem. Že jsem tak smělej, doktore, to budeme pořád žít jako šroubové, jo? Zatím, než ho najdeme. Líbí se vám? Když já vám to vlastně ani nemůžu věřit. Co? No to vy se jen tak děláte, vidíte? No. Vlastně takhle nesmíte mluvit. Proč? Věřte, vy jste moje šťastná víla. Něžná a křehká. Přece existují takové okamžiky, které dovedou změnit celý smysl člověkova života. Jo, cestu a její směr. Aha. Právě takový okamžik já teď prožívám. Vlastně to říkám naprosto zodpovědně. Já vás miluju. Ježíš, podívejte se, záhořovo lože. A vidíte to. Byla byste taky pro takovýhle letiště? No. Jo? Mně se strašně líbí, no. Tak to by zítra složil zálohu, ne? Já to jste neměl říkat. A proč to? No, teď abych se bála, že mě zmizíte. Já přece nechci, abyste mě svěřila svý úspory, to jsem neřekl. Víte, on jeden pán taky, se mu strašně líbil tenhle ten obejvák. On je pěkný. Potom najednou, on je pěkný, jo. A najednou potom byl pryč. Vzal vás o nějaký prach, jo? Chci říct, jestli jste mu svěřila svý peníze. Ne, to ne, proč? Ne, no co? Tadyhle jsem od něho dostala lístek až z východního Slovenska. Ne. Protože tam staví nějaký ropovo. No, řekněte. Co pak já můžu takový člověka brát vážně? No. Hlavně mě neměli dlouhý tyhle, jak oni to říkají, dodací lhůty. On čas kvapí, víte? Ale pozor! Konec karnevalu! Prvo sledujte mě! Las Vegas, Monte Carlo, všecko na dosah ruky! Jsem deklasovaný intelektuál. Na místo nedobytných pokladen otevírám hajzly. A už na nic nevěřím. Věřte, zavrátíte se zpět. Vysni mých mladých let. Mane, na to nemůžu zapomenout. Pánové, ty oči. No chlapi, vy jste jako zlej sen kolegy Rendla, no co blázníte, hlavy vzhůru. Blesková akce začíná. Ty oči.
Mě neutečeš, přehlídce velmi já! Že byste byl blbej, blbej nejste. Koukejte, mohl bych si to vzít celý, ale jsem gentleman, že ano, 50-50. Tak, no. Pardon, co? To je dědictví. Po tetě Heleně, račte vyčlenit. Počkej, to rozbíjí nebo co? Prosím. Tenhle krám neprodáte ani ve starožitnictví. Těch, co je? Těch 20 tisíc, co jste mi šlo mě na přehradě, ty si odpočítám. Prosím, klidně, klidně, nejsem vyděráč, tohle je pěkný. Počkejte, já se podívám, prosím, a proto, co porád lezete do té televize? Prosím, račte vzít v úvahu, že já až jako vítěz, pravda za odměnu tedy, budu procházet celnicí na letišti v doprovodu významných činitelů ministerstva, televize, ČEDOKu, s rudou kyticí v ruce, no tak nikoho ani nenapadne, aby se mi podíval do kufru. Takovým kádrům, jako jsem já, se přece kufry neprohlížej, ne? No. No. Pane Drtílek, oni to provedli dokonale. Oni jsou světová třída. Trhni si nohou i s těma svojima klenotama. My jsme teď celostátně zveřejněný družstvo, my odsaď nemůžeme. Pojďte! Já mám zase jícný úplně vyměněný. Zdálo se mi, že ministr zemědělství mě dal přihlášku do agrární strany. Ale, pánové, jsme úplně ztracený! Netušil jsem, že zaměstnávám schizofreniky. Ano. Pánové, vy vážně ode mě nikdo nic nechcete? Co pak můžem? Ještě někdo řekne, že je to s tými poslední káči. A kdeže loňské sněhy jsou? Jáčku. Ale. Od včerejška moje žena. Verfolta. Moc mě těší. Dobrý den. Moc. Excuse, madam. Ivánko, ty prosím. Jsi ještě nepostavil vodičku na kafičko? Ale. A zapnul si televizor. Pánové si jistě dají kafičko, že? Už to bude. Hned to bude. Okamžitě. Okamžitě. Vlastička nám tady teď povede kancelář. Tohle to ne. Začíná se 10. kolo súťažného odboru Teória ciest k socializmu. Súťažiaci pán Alfons Drtílek. Doufám, že zakončíte. Kafičko, prosím. Dobré, kafičko. Máme všetky. Děkuji. Děkuji ti, Mráčko. Prosím, Lasičko. Je prítomný i odborný poradca, doktor Skládal. Teda 10. otázka. A posledná pečať pre vás. Dnes večer odpoviete iba na dve otázky. Prvá znie. Ako hodnotil Lenin význam obchodu? Druhá, ako chápal význam zlata. Upozorňujeme, že máte 30 sekund na premyšlení. Ne, děkuji. Chtěl bych zde jen poukázat na Leninův článek zveřejněný v Pravdě ke 4. výročí října. Vyjadřuje tam přesvědčení, že až zvítězí komunismus ve světovém měřítku, bude možno postavit na ulicích největších měst světa veřejné záchodky ze zlata. Protože to bude nejpoučnější použití zlata pro generace, které nezapomněly, jak právě pro zlato padlo a bylo zmrzačeno v první světové válce několik desítek milionů lidí. Pardon. Současně ale Lenin vykládá, že do té doby je třeba v sovětském Rusku zlato střádat, prodávat je co nejdráže a kupovat za ně zboží co nejlevněji. Prosím, čo pově, porota? Právě včera jsem si znovu pročítal Marxovou řeč z roku 1856 a mohu vám z ní doslova citovat. Za našich dnů se každá věc dá být těhotna svým protikladem. Vidíme, jak stroje nadány udivující mocí zkracovat lidskou práci, jak tyto stroje plodí hlad a vyčerpání. Děkujeme, to stačí, děkujeme. Nové zdroje bohatství stávají se jakýmsi zvláštním prokletím osudu, zdrojem bídy. Triumfy umění, jako by byly vykoupeny za cenu ztráty vlastního charakteru. To nám úplně stačí. Touchmerou, jakou si člověk podrobuje přírodu, zdá se být podrobován jinými lidmi, nebo dokonce je to v naprostém sám pořádku. Svou vlastní nízkostí. Je to v naprostém pořádku. Já vám děkuju, pane doktore. Pardon. My vám rovněž blahopřejem, bylo to vynikající a tady je odměna, kterou jste si zasloužil. Já vám moc děkuju. Vysoko jste překročil stanovené penzum. Blahopřeji. Děkuju vám. Já vám blahoželám. Já vám moc děkuju, pane Príkazský, za ten váš. Pardon. Ta Boženka. Tady je náš kouzelný zvoneček. Děkuji. Čestný odznak desateráka. Děkuji vám. Blahopřeji vám. Děkuji vám. Tak a můžete si zazvonit.
A vaše prvé želání. Tedy moje první přání, aby socialismus nejen v naší vlasti, ale i na celém světě zvítězil. Ano, no a můžete zazvonit druhýkrát a druhé želání. Druhé pře. Určitě se bude chtít poklonit hrobu Karla Marxe. Já bych se poklonil hrobu Karla Marxe. No, já si myslím, že i to vaše druhé želání je splnitelné. Možno, že spojíte vašu zahraniční cestu s cestou do Londýna. Samozřejmě záleží na tom, co si vyberete. V těchto obálkách, v těch čedokovských obálkách, jsou zahraniční zájazdy. Je tam zájazd do Sovětského zvezu až do Vladivostoku. Trojtýždňový zájazd na Kubu. Kam prosím? Na Kubu. A na Kubu. A trojtýždňový zájazd do Spojených štátov. No tak můžete si vybrat to štere. Tak a hned sa pozrieme. To napínalo. Tři týždne Spojené štáty. To je jistě. Spojené státy to jistě, děkuji, velmi pěkné, ale stejně bych se byl raději podíval do první země socialismu. Teď to přehnal. I mistr Tesař se utne. Náš drahý příteli, jsme na vás hrdí. To je kamera. Děkuji. Ano. To je od vás. Moc hezky. Pardon, právě volal generální ředitel Čedoku a oznamuje vám, že vaši cestu do Spojených států vám Čedok laskavě vyměnil za cestu do Sovětského svazu. Do Vladivostoku, drahý příteli, kamaráde, až do Vladivostoku. Máte radost, ano? Prosím, kandidáti, věd. Strašně blahopřeji. A tuhle tu papachu vám posílají pionýři z 9. třídy z Holešova. To je z mého rodiště. Ano. Až do včerejška jsem ho měl za geniálního soupeře, ale jeho dnešní vystoupení mě přesvědčilo, že tam, kde se ztratí pokora před osudem, hyne i genialita. Dobrý, tak co, pánové, opravdu vám nemohu v ničem pomoci. A jo. Můžeš nám píchnout sezení, nám nějaký gumičky do vodovodu, klozetový těsnění a taky nějaký pořádný vercajk. Normálně se to nedostane. No jo. Ježíš, pak potřebujeme taky ten hoblík na parkety. A vizoura. Tak, prosím pánové, tady jsou ty gumičky do vodovodu, to jsou ty klozetové plováky. A... Tak vidíš, jak nám ty tvoje dolary pomohly. Ještě vizoura. Člověče, tady? Tak teda vercajk. Službám, prosím. Nechceš se s náma radši vrátit? Kamaráde, Las Vegas čeká. Sen mýho mládí se naplňuje. Tak se měj, doktore. Ahoj, doktore. Taky mějte se, vaši krásně. Vyloučeno, doktore, my si nic nevezmeme. My jsme nikdy žádný dary nepřijímali. Ne. My Pejšové, všechno jen vlastní zásluhou. Ale no tak... No tak maličkost aspoň. Maličkost aspoň. Na památku, jak pak se jmenuješ? Marcelka. Marcelko, na ušničky vezmi. Jak pak říkáš? Děkuji. No vidíš, běž mamince ukázat. No. Poslyšte, doktore, já mám... Ve Vídni bratra. V 10. becírku Tristerstrasse 11. Robert Pejša, taky řezník a uzenář jako já. Napište mu, kdy přijedete do Vídně. On má známosti. Ten vás dostane do Ameriky ein, zwei. Jo. Že jo, já ho budu informovat. Ta ulice, jak se jmenuje? Tristerstrasse 11. Becírk? 10. Deset. Pane Pejša? Já vám děkuju, nevím, možná, že to použiju. Prosím pozor, dostavte se k odletu letadla společnosti Aeroflot, linky SU-06 do Leningradu, východ číslo B2. Departure Aeroflot flight number SU-06 to Leningrad,
Gate number B2. Отлет самолета Аэрофлота, рейс номер SU-06 в Ленинград. Выход номер B2. Просим позор. Доставьте се к отлету летадла сполучности Аэрофлот. Линка SU-06 в Ленинград. Tikajícímu budíku. Pašel pa ulicám guliáni, jeho pojmáli, arestovali, kazali pasport pokázat. Já nie sovětský, já nie kadecký, já bez partijní člověk. Začem požárili, začem pavárili, začem mě dali žít vím. Prosím vás, nastupte se do autobusu. Den, celní kontrola.
Prosím k revizi. Tam ten kufřík, prosím. To není můj kufr. Který je váš? Tenhle. Tak vemte ten, prosím. Děkuji vám, děkuji. Naschledanou, šťastnou cestu. Zajem mi teda si byle stige. Vom Čechoslovakischen Zorn, der hob meine Meldung, dass in ihrem Auto wo sehr gefährlicher Schmuggler ist. Ein gewisser Herr Feuchter. Wie heißt der? Herr Feuchter. Pane Folter. Noch Ihr Gepäck bitte. Pardon, to je můj kufr. Tady je váš kufr, prosím. Guten Tag, aber... Herr Ober, das ist ein... Sie können weiterfahren. Der Volltamp muss mit mehr auf Zollamt. Moment, bitte. Also. Na ja. Aber das ist ein Irrtum, nicht? Bitte. Das, ich... Pardon. Pojďte z vozu. Ježišmarja, pane Pejčat, to je ohromný, co tady děláte, dědo! Prosím vás, řekněte tomu pánovi, kdo já jsem. Dovolte, abych vás představil. To je můj bratr Robert Pejša z Vídně. Klíče. Jo, moment, počkat, já sám. Slyknout. Kdo? Kabátek. Proč? No dovol... Dovolte. Sako. Ale... Dolů. No tak... Jen se klidně slíkněte, ať tady dlouho netrčíme. Prosím vás, nechte mi aspoň kalhoty. Nic. Všecko dolů. Je to sice bez zlatýho podnosu, ale za to v podlíkačkách a na kolenou. Přehlíd se velím já! Prosím vás, co
se vám stalo? Domů! Jsem československý státní občan! Jsem zničen, byl jsem obran kapitalistickými agenty o všecko! I oslí svého mládí! No, tak stanu se instalatérem! No, no.